Kelvin Klein. A je odstartováno, tým je na dráze, Štichovice útočí, zasekli jsme se malé linko na košené voda, jde do stroje, voda je ve stroji. 14. vteřina, rozdělovač je na místě, pravě levé prko a je tady 18.56, 18.56. Je pěkný čas, který se řadí, no, hodně daleko. Já bych